V tom zápase bylo hezky vidět, když Kicken Friedek měl třeba po každý balon, tak ho po každý někdo prostě stáhnul, dal mu kosu ze zadu nebo tak, a že pak přesně tady tyhle typy si v naší lize prostě nezahrají, protože on vlastně tu svoji hru bude muset změnit, aby se tady dokázal prosadit a přestane jako ty své třeba parádičky dělat nebo takhle. Takže spíš to mi přijde jako škoda. A Christian Friedek je Kicken, jo? Teda. No. Jo. Tomu se tak říkal, já ho pamatuju Kickena vlastně úplně odmala, že já jsem byl na Strahově v dorostech a trénoval jsem a trénoval tam jeho táta, jeho brácha samozřejmě, a on byl jako dítě Strahova. On prostě od svých, nevím, prcka od 7-8 let, tak kdykoliv my jsme měli trénink, tak on tam prostě byl a chodil s touhle kategorií se tam kopat, s touhle, takže on byl fakt jako dítě Strahova a jsem rád, že se konečně prosazuje v lize, protože jednu dobu to vypadalo, že už samozřejmě byl to velký talent, všichni jsme o něm věděli, ale ten přechod mu jako úplně nevyšel a v jednu dobu to vypadalo, že jestli vůbec se prosadí, jsem rád, že v Liberci tu šanci dostává a je vidět, že to je dobrý fotbalista. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.